Zdravím vás lidičky, mé jméno je Blackstar Funnyboy a vítám vás zpátky u mého vlogu číslo 2. Doufám, že se vám bude líbit stejně jako první díl, protože se mi tam objevily 2 lajky, jej! Ne, takže co je na plánu dneska? Probereme dneska plán, co plánuju do budoucnosti, protože jsem si řekl, že bude tady nějaký ten plán a budu to nějak tedy se nutit do toho, abych vydával nějaký ty videa. Dále pokračujeme pak s challenge, kterou jsem si naplánoval. Doufám, že se vám bude líbit můj nápad. Nebyl ani pršák. Takže zpátky k tématu plán. Pondělí, úterý budou Let's Play Heroes Charge pro Německo zatím. V budoucnosti bude určitě i pro Česko. Dále pokračujeme středou, tam budou vlogy. Anglicky, česky, německy. Všechny 3 jazyky budou v jednom dni. Takže doufám, že se vám to bude líbit takhle. Pak budete mít den volno ode mě. Bude zase Let's Play Heroes Charge německy. Pak, ale pátek tedy, bude Let's Play Pokémon, Smaragd, Emerald. Češtině samozřejmě, už to víte. A Let's Play Heroes Charge v němčině. Sobota, zatím pro mě volno, plánuju tam dávat ty challenge, které budu dělat. A samozřejmě i nějaký to pro Angličany. Protože v sobotu se mi nechci moc dělat samotnému. Když už teda, tak chci dělat něco s někým. A nemyslete na to, co myslíte, prasáci. Takže kontaktuju zrovna staré přátelé, které by to mohlo možná bavit. A se kterým bych si dobře rozuměl přitom. Takže takhle nějak. Neděle jenom pro vás Let's Play Pokémon. Takže nemusíte se bát, budete mít dost videí za ten týden. Na mý hodnoty teda. Samozřejmě nemůžete očekávat, že tady budu dávat každý den video teda i pro všechny státy. To by bylo docela dost namáhavý a já mám sice času dost momentálně, ale nevím, jak to bude do budoucnu, takže to plánuji nějak tak, abych prostě mohl vydat jedno to video denně pro třeba nějaký to území. Pokud by se vaše komunita trochu rozrostla, ta česká, tak se rozhodně plánuju to, že budu i točit víc videí pro Čechy. Takže to bych byl téma plánování. Challenge. Jaká challenge? Je to talenční challenge, na kterou jsem si vymyslel, snad ještě není na YouTubeku, doufám, že se vám to bude líbit. Nechám rozhodně kolat anketu po facebookových stránkách a tak dále. Požádám i Teresku samozřejmě o to, aby to dala dál. Tady tu informaci, že bych teda chtěl udělat nějakou tu challenge, respektive taneční challenge, při který se budu snažit co nejlíp udělat tanec. Okay. Vzhledem k tomu, že já jsem příšerný tanečník a jo, asi takhle nějak. Pravidla jsou jednoduchá, 2 dny na naučení, musíte dát 2 dny předem, přesněji, takže když to natočíte třeba ten, dejme tomu mini vlog, musíte natočit 2 dny předem, jakoby oznámení, že budete teda se účastnit na Dance Challenge a pak máte 2 dny, abyste se naučili jakýkoliv tanec, kromě valčíku a ploužáku, protože to nejsou ani pro mě tance, které bych nominoval do taneční challenge, protože to by pak nebylo ani tak složité, jak by to mělo být. Následně by pak po 2 dnech bylo video, v kterém by ukázal, co se za ty 2 dny naučil. Mohl by samozřejmě průběžně dávat i videa, jak se učí při tom tancování samozřejmě. To by bylo taky možný. To už je potom jenom na něm, ale prostě do těch potom, co natočí ten minivlog, má 2 dny, aby prostě se naučil nějaký tanec. Nesmí se učit předem. Pokud by se zjistilo, že se učil předem, byl by diskvalifikován z té Dance Challenge. Další pravidlo asi už není, nebo je? Takže to je všechno. Nominace, můžete nominovat 2 lidi za jednu challenge, pokud jste nominováni. Pokud
nejste nominováni, můžete ji samozřejmě taky dělat, ale je asi lepší, když to budete dělat jenom v tu chvíli, když budete nominováni. Takže takhle nějak. Můžete nominovat 2 osoby za nominaci, no, jsem řekl. Můžete klidně i páry, anebo 2 různý lidi. A to by bylo asi tak všechno k tomuhle tématu. Jak říkám, nechám tu teďka týden kolovat na YouTubeku a tak dále pod různými hashtagy a takhle. Takže pokud chcete dát hlas pro ano a chcete vidět Dance Challenge, tak rozhodně dejte like třeba, já si toho budu určitě všímat. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte mi like, napište mi klidně něco do komentářů, nebo můžete rovnou odpovědět i tady, jestli chcete Dance Challenge nebo nechcete. A doufám, že a můžete dát i odběr, abyste už nic nepropásli, já bych viděl potom, že už ta komunita roste. Takže bych pak mohl natáčet i víc videí pro Čechy. A zatím se mějte lidičky, čau.